Pátek se Sofia Gojová svým vítězstvím srovnala na prvním místě italské historické tabulky s Federikou Brignonovou, které si teď takhle odskakují, dorovnávají se. Brignonová nejrychlejší v Super-G San Antonu. Ona tehdy připojila své 21. vítězství včera Gojová a celkem tedy má 4, jak už jsem zmiňoval, v téhleté sezóně. A je připravena jako druhá žena v historii získat 2 vítězství v Cortině ve sjezdu ve 2 dnech. Ano, tohle jsou její výsledky. Ke 4 vítězstvím ještě přidala 2. místo v prvním sjezdu ve Svatém Mořici právě za Alenou Kurtonijovou. Snažila se mít aktivní, silný start. Vidíme, to je na úrovni času. Ragnhild Mowinklová tady projela krásně hned tu první dvojbránu. Včerejší tady ta pasáž se jí opravdu velmi povedla. Jela nádherně technicky, měla lyže neustále klidně na sněhu. A klidný začátek oblouku a vlastně dokázala na konci oblouku každého oblouku zrychlit. Což je opravdu tady v té pasáži velmi důležité. A přichází pasáž, kde je lehká komprese, dost často tam přesně vidíte stín. Zatím Sofia nejede vůbec špatně. Dlouhý skok. Tam si myslím, že Ragnhild Mowinklová měla lepší stopu. A Sofia Gojová nepřidá své 5. vítězství ve sjezdu v téhle sezóně, protože už ve spodní pasáži vidíte sami vyhlídku na cíl, nezvládla manévr. A taky ona zapadla do ochranné sítě, zvedá se a doklouže až do cílového prostoru. Poprvé v téhle sezóně tedy Sofia Gojová nedokončuje závod ve sjezdu. Vidíte, že si ji nafoukli i airbag, ale je si vědoma toho, že to byla opět jezdecká chyba. Ono je trošku těžké vlastně na té prohlídce úplně správně určitou stopu, protože nevíte, jestli ten závod bude stejně rychlý, jako byl včera, nebo bude o něco pomalejší. A uvidíme ještě jednou ze zpomaleného záběru, ale přišlo mi, že přesně Sofie, tak jako Corinne Suterová včera nedokončila prostě oblouk a když měla ještě velký tlak do lyže, tak přišla vlna. Tady volila dle mého mnohem přímější stopu a tady vidíte, neměla dokončený oblouk, stále tlačí do lyže a to jí vlastně vykoplo a přetočila na tu levou vnitřní lyži a prostě už nebylo možné s tím nic dělat. Přesně tady byla chyba, přesně tady toto, že ještě stále točí a tam přichází ta vlna. Takže to vlastně katapultovalo. Vlastně to stejné, se stalo Corinne Suterové v mnohem vyšším skoku. Včera takhle manévroval Alexander Omot Kilde na jedné lyži a ustál, což neznamená, že je to potom každý další případ, že to všichni lyžáři musí takhle zvládnout. Určitě to nedoporučujeme vám, fanouškům, lyžování zkoušet.